Právě jsme se vrátili z turné. Jestli chcete vidět, jaký to je vrátit se z turné, můžete na jednu turné jet s námi. Po českých klubech s kapelou Corbendelas ze Slovenska. Akce budou 18. listopadu v Brně, 19. listopadu v Pardubicích, 20. listopadu v Českých Budějovicích a 4. prosince v Ostravě. Přijďte. Yeah.